Jaro se blíží a oslavy masopustu jsou v plném proudu. Jak se patří, jej oslavili také ve Starém Městě na Bruntálsku. Součástí oslav bylo slavnostní otevření sportovního a kulturního střediska. Pamětníci si ještě vzpomínají, že ve Starém Městě se masopust v minulosti slavil velmi bujaře. Zdejší masopustní průvod patříval k nejokázalejším široko daleko. Postupem času za totality se nám ubíralo, až úplně skončili. Před 4 roky si občané dohodli, že uskuteční zase nějaké slavnosti, které připomínají příchody jara. To znamená ten masopust. Největší zásluhu na obnovení tradice slavení masopustu má občanské sdružení Korálky. Obecní úřad jeho snahy rád podpořil. Má hrozně význam, co se týče spotřeby alkoholu v naší republice, což zvyšuje daně a zlepšuje ekonomiku tohoto státu. To si všichni uvědomte. Ale no dobrý. Výborný. Častěji. Teď nemůže, tancuje. Ne, nevadí vůbec. Letošní oslavy masopustu ve Starém Městě se od předchozích lišily jednou zásadní věcí. Měli svůj zlatý hřeb. Součástí těch oslav dnešních je samozřejmě otevření sportovního a kulturního centra, který za pomoci teda Mazhruby Jeseník a ZIF Opava, kteří nám přispěli nějakou částku 900 000 korun na přístavbu, budeme slavnostně otvírat sportovní a kulturní stánek. Úplně fantastický. A ještě to bude na hřišti, teprve bude generálka. Úžasný, skvělý. Příště zás zveme všechny. Nám se líbí, nám je tady super. Super. Zachránili jsme desítky životů. Masopustní průvod ve Starém Městě už opět patří k regionu k nejznámějším. Kromě místních na něj přicházejí i lidé z Bruntálu a okolních obcí. Ladislav Oleníček, televize Polar, Staré Město.